Zdravím všechny. Ještě před začátkem videa bych vás chtěl všechny moc poprosit o to, abyste se nezapomněli kliknout dolů do popisku videa, kde najdete hodně důležité informace, jako jsou například naše Instagramy, kam můžete i follow, aby vám neuteklo žádné nové video. Díky. Oh Lord, Jesse made another one. Huh? Packing the mail, it's gone. She like I smell cologne. Yeah, I just signed a deal, I'm on. Yeah, yeah. I go where I want, good, good. Play if you want, let's do it. Bác, bác, bum, bác, hatě, patě, zumba. This moment he knew he fucked up. Ty vole.
Ty vole, kámo, pojde. Co jsi to udělal? Dobrá pocička. Co děláš, kámo? Pojď. Ty vole. Nebezpečný. Nesnáším loučení. Jsem dál a hlavně mě máš. Vrku. No? Ahoj. Ahoj. Petříku. Ahoj. Jirko. Ahoj. Ahoj. Čau. A hnízdo. Ty bys jsi dělal auto, poslední jeden a jenom. Co tady asi dělal? A to jsi. Tady pásil.